Vítej u recenze rumu Centenario Fundación 20. Měli bys bystřit hlavně ty z vás, kteří mají rádi lehký, příjemný, nenáročný rumy španělského typu celé střední Ameriky. Měli jste už Zacapu, měli jste už Millonario, měli jste zřejmě Diplomatico nebo nějaké populární moderní rumy s panami. Pokud vás bavili, měli byste vyzkoušet tento rum z Kostariky. Produkce začátek 80. let, první plnění dolahlý v roce 1908. Region má zajímavou alkoholovou historii a původně zde skladovali sudy skotské whisky a tyto sudy po skotské whisky nyní využívá právě značka Centenario pro zrání svých rumů. A zajímavostí také je, že nikdo jiný kromě státu nesmí vlastnit palírnu. Tedy i značka Centenario si u státu objednává konkrétní kvalitu destilátu, který mu stát ze své palírny dodává. Zde se jedná o směs rumů od 6 do 20 let stáří. 20% z těchto směsí zraje v sudech po whisky z Lowlands, skotské nížiny, no a 80% tedy zbytek je naopak ze skotské vysočiny, respektive zrající v sudech, kde zrála whisky předtím z Highlands. Vlastnosti jsou takové jako příjemné, bych řekl. Nemusíte očekávat přehnaný cukr, ostatně výrobce tvrdí, že u žádné svojí šarže nepřesáhne 10 gramů cukru a v téhle je to ještě méně. Některé rumy dokonce vůbec nedosvazují. Vůně je taková příjemně medová, ovocná, přímá. Chuť je příjemně duchá. Taková to typické v tomhle regionu, co já vždycky u rumu očekávám. Kakao, čokoláda, káva. I když v tomto případě to není tak intenzivní, jako třeba u rumu z Kolumbie. Je to prostě líbivé. Ale opravdu necítím příliš cukru. Přitom ale má charakter. Ostatně státní palírna má k dispozici hybridní destilační zařízení, kotlík nebo velkou kolonu. Takže výrobce si může objednávat opravdu různou kvalitu toho destilátu. Podobný chuťový profil právě třeba jako rumy z Guatemaly, ale daleko méně cukru. Blížící se spíš té k Kolumbii, ale Diktador je za mě třeba ostřejší ve srovnání. Millonario je naopak velmi sladké. Tohle je rum, který je příjemně vyvážený.